Oh, tiens, il s'est arrivé. Y'a qui qui nous a ce poulet? C'est un autre. Ouais, ça va nous arrêter à Sambia, on va dans le truc. Tam začíná kurevský masakr, zdravý zdravý. Kulu meč a pak můžeš být ve stiltu a není vidět, že střílíš po někoho. Já bych radši bral sniper, ale než meč. Jakože na dálku, takže třeba místo 20 metrů by si střílel na 100 metrů. Na 100, spíš 200, ne? Tak 200, nebo na kilometr jako hitmeč. Ok, soký sniper, jo. Na 5 kilometrů. Tak kulovnice má taky dostřel 3 km, vy, tak proč ne? Nebo dole no, no, no. To máš až pak na 65. levelu, ne kulovnici. No? Fialovou. Jo, S to máš. 18,5. Ty vole, no, teď se připravuje. No, teď to bude hodně. Ty krám. Takže tam bude Tyrion, jo? No, Triroa, no přesně. Jo! Ty vole, jděte do prdele s tímhle, ale. Sračka už, ty vole, vymrdla. Vymrdla. Ty krávo. Ty ve hlavně netrž mě tou bombou. Let's just stop the friendly fire right now. Jste si nějakou? Nekře, hodí! Hodí! Počkej, ty vole, Hunter. Oh, help! Help, help! Co to bylo? Já jsem pál. Já jsem pál toho Huntera a Fanny stoupnul přede mě, takže jsem ho tou M60 zabil a jak to bylo explozivní, tak jsem sebe s tím sundal na zem. Oh, jsem zombie soup, čum na to, tu zombie soup, tyve. Mám jeden boj. Aha, konec! Mám jeden život a já musím se jít. Hej debile. Dělej pocem! Ty mi zavře v sexy chtěl, ty. Že mám jeden život a sekeru, bo. Ne. A co se stalo mně? Já jsem to schodil a ty jsem to jak se nahodil. Co děláš prdele? Ty jsi ale kokot vole, já nevím proč to děláš. Ty vek, ty jsi bůl. Co je surva? Jsou zombové obyčení. Jo, ne, je tam, já ho slyším. Vole, to tam si jde. Tak se Negře, ty vole. Fakt. Hlavně, že já seru tu hru. Tak jo, ty vole. No ne asi, vole. A proč to děláte, ty vole? No, byl tady, vole. Hej, obrhy to zase. Jo! Jo! A všichni vypadly boty a bylo jich tady úplně strašně. Jo, bylo se 39! Nice! Tak dělej, seš ready? Mám pičám, máš target? Oh, to je SP! Tyba, ty dělej! A vy mi to nějak hoďte prostě. Si řekni, já už taky. Tak toč. Tak já se resuju. No. Tak dělej. No. No. Cože? Co? A to jsem měl 4,5 tisíce speedu. Cože? To bylo hustý. Ty krá. Jako já to vůbec nestíhal. Nejde, jak z toho zjede. No tak jo, daj to. Rychlý to, jo, rychlý. No tak jako dobře píjde. Co? Co to bylo, ty fan? Kretem, ty jo. A ty jo, ty jo. Viděl jsi, jak brát daleko, ale... Krátko. Pěkný. Sorry, já takový to bez bakry. Ale jo, ale jo. Já zkukrej nás, hej Kubo, já tady furt ležím, ale na tom autě, já tady furt jsem. Ty vole, to mě tak těsně. Takovou headku, jak jsem mu dal. Ty mrtvej kubo. Na píči. Tak video, najdi nás. Tak video. Jo, kerlička.
Kdo tomu říká chralička, ty vole? Majdan, ale... Jo, ty vole! Ty vole, ty vole, ty vole! Hele, mě to healno zase. Vezmu, já tě vezmu! Vaši, proč se nehealujete, ty vole? Vezmu, pida, pida, pida! Pida, čo to je? Já... Já dobu čas, tak bych tady tanci. Počkej, to ti zahle... Já to zkupu! Tam klítá, bo. Já? Já, zvedni si mene, bo utaž, pojď, a zvedni mě. Stůj! Stůj! Go now! Jeme, jeď! Proč se nehýme ten tyhle? To je dobře, v těch... Jero, píči vás nahráváním zajebaný.